Jistý zžíravý satirický výrok praví, že pomlouvání mladých lidí je oblíbenou kratochvílí starých a znamenitě povzbuzuje jejich krevní oběh. Ponechme stranou problematiku obecné platnosti tohoto výroku a věnujme se jiné otázce. Je naše mládež skutečně tak zhýčkaná civilizačními vymoženostmi, že v případě nutnosti neodolá mimořádným požadavkům tvrdé fyzické dřiny a extrémních přírodních podmínek? Následující pořad je jednou z možných odpovědí skeptikům odvodních komisí, teoretikům nálevních pultů a všem, kdož nevěří. Je to pořad o odvaze a nadšení, o vynalézavosti a síle, o soutěživosti a humoru. Tedy o tom, co tvořilo a nepřestává tvořit onu kouzelnou prapodstatu mládí. V sobotu 21. července ráno chopilo se několik mužů Oldřicha Pauluse, potápěče z klubu Medúza. Bez velkých caviků ho svlékli do naha a hodili do okrasné louže místního hasičského útvaru. Když po chvíli, jak říká neprakta, mladík vystupoval z lázně sa bohům postavou roven, překvapil všechny přítomné zvoláním. Mám nápad, uděláme vanštrokiádu. Uděláme, řekli jsme. A tak to všechno začalo. Přesně o 10 týdnů později v prostoru autokempu Bystřička zavládl neobvyklý ruch. Svazarmovci, vojsko, svazáci, trampy a další se spojili, aby připravili velkolepou podívanou pro tisíce diváků. Brzy ráno se ve startovním středisku objevily první posádky. Známý drezér čohdarské Klotildy Janíček z první koňské stíhací perutě Rožnov měl hned po odbavení plné ruce práce. S napětím byl očekáván příjezd famózního plavidla Růžový sen potápěčského klubu Medúza z Valašského Mezříčí s posádkou Jurek a Paulus ve slušivých stejnokrojích. Hned po příjezdu jsem jim položil zásadní otázku, jak se dívají na chystanou plavbu ne jako lodníci, ale jako potápěči. Co by potápěči, tvrdíme, že zcela jistě je líp u dna, než na hladině. Bocman Fake z Nevadsko-Saharské plavební společnosti má dnes důvod k spokojenosti. Doky Sklo Unionu odevzdali skutečně dobrou práci. Tento muž nazval své plavidlo Protoplazma. Bylo to výstižné. Ve vodě se tak skutečně chovalo. Plující záchodek Trempů Střince vzbudil řadu úsměvů již na suchu. Ale na prvním splavu nezůstalo oko suché. Hydrobus barvy laky, agentury Dostavník. Veden dobrou posádkou, dokázal divy. Hned vedle jsem zastihl mužstvo plavidla s prapodivným názvem. Zvědavě jsem se zeptal, proč se tak jmenujete? Poněvadž Thor Heyerdahl měl RA1, RA2, my s panem Heidlerem a Čech máme plavidlo RA3 s předponou Alma. A proč Alma? Alma, poněvadž celé plavidlo má název staročeský Almara. Létající valach Cimr. Zatím netuší, co ho čeká, a tak tiše naslouchá černošské kapele z kolesového parníku.
Za plápolání obřadních ohňů a velebně vonícího dýmu kadidelnice se mezitím zanebývalé asistence diváků odehrávalo uprostřed palouku velkolepé divadlo Hrobaštínů. Ne, to nebyl bezduchý černý humor či znesvěcení posledních věcí člověka. Byla to vtipná groteska, v níž jakoby ožili časy nesmrtelného tuláka Charlieho. A když pak předvedli vypouštění duše z neboštíka, při němž spod jeho hlavy vylétlo hejno bílých holubů vysoko pod klembu podzimního nebe, paloukem zaburácela dělová salva osvobozujícího smíchu. Dělali si legraci ze smrti. Oni až k neuvěření živí. A ona, neviděna, čekla opodál trpělivě mezi lidmi. Nespornou pozoruhodností mezi plavci byla tato pilná pradlena kyprých tvarů. Usmívala se, ale byl to úsměv podivný, jak úsměv Monilízy. Pod jeho tíhou kdekdo přemýšlel o složitostech tohoto světa. Těmi se však netrápil kapitán Růžového snu. Pečlivě studoval a zkoumal konstrukční zvláštnosti konkurenčních plavidel. Někteří z toho byli pav a jiným dočista zaskočilo. Vážení přátelé, to nehoří, bude pouze slavnostní nástup. Poslední záběry ze suchých doků. Plavidlo Fekální vůz potápěckého klubu ze Vsetína a inspekční člun ředitele Československé pádloplavební společnosti Františka Koněříka. Žádáme všechny námořníky k slavnostnímu nástupu před recepci. Za všechny posádky plavidel i diváky slavnostně slibuji, že po skončení závodu nezůstane po nás ve vodě i kolem vody ani památka, za to však v srdcích místního obyvatelstva přetrvá hřejivá vzpomínka na dnešní den. Tak slibujeme. Jako veliký šaman poručil hrázný vodám Bystřičky, aby se vydali na cestu. Vtrhli do koryta a rázem změnili poklidný potok v prudkou bystřinu, v níž to neměli lehké ani posádky klasických kánoí. 7 stupňů Celsia. Hodina pravdy udeřila. Růžový sen se objevil na prahu tvrdé skutečnosti. Vteřinu na to se z hučení vod ozvaly první zvuky praskajícího dřeva. Začal boj, v němž trénovaní potápěči ukázali, co ve vodě dovedou. Růžový sen opouští teritorium prvního splavu. Ale hned na druhém čeká další a ještě tvrdší zkouška. Znovu praská dřevo, tentokrát se ulamuje záď a oba muži jdou přes palubu. Po bleskové opravě vzhůru dolů. Nebezpečná situace Růžového snu na vrcholu třetího splavu. Ne, není možné zdolat tento vroucí kotel ledové vody. Znovu přes palubu.
pokolikáté už. A rychle vyrvat vodě růžový sen. Ostatním posádkám se nevedlo o moc lépe, a tak sledujte zápas posádky legendárního voru Alma Ra 3, opět na prvním splavu, kde si diváci opravdu přišli na své. Létající valach poznal hned na prvním splavu, že létat není tak snadné. Nakonec však předvedl bravurní kousek naskakování za jízdy a vůbec si počínal na trati tak, že u cíle už rokovaly dvě děvy o způsobu, jak se přesvědčit, zda mu někde neraší křídla. Nenechte se mýlit, to, co trčí z plavidla vzhůru k nebi, není stěžeň, ale noha jednoho z lodníků. Neměli to lehké. Tady se museli se živlem doslova rvát. Jeden z nejdramatičtějších zápasů svedl však tento mladík. Před zraky diváků, jimž tuhla v žilách krev, bojoval o svůj první chlapský den. Když už umdléval, záchranáři zaváhali. A tu se vzduchem myhlo tělo a dopadlo přímo do víru pod splavem. 10 vteřin a oba jsou v bezpečí. To si jen jeden z legračních lodníků odskočil za takovou samozřejmostí. Tým dvou hrobařů, který vzbudil takovou pozornost na suchu, byl pochopitelně středem pozornosti i na vodě. Poněkud sice schládli, ale smysl pro humor je neopustil, ani když neboštík vypadl do 7stupňové vody. Orkus. Sehraný tým speleologů z Třince v pěkném jednotném úboru. Měli dostatek příležitostí uplatnit své podzemní zkušenosti pod širým nebem. A uměli... Na rozdíl od svého slavného předchůdce, který se tak neslavně zapsal do dějin mořeplavby, ukázal se náš Titanic jako plavidlo zcela nepotopitelné. Posádka sice každou chvíli nacvičovala rychlé opuštění plavidla pro případ srážky s plujícím ledovcem a různé krkolomné manévry, ale obr Titanic plul prostě dál. Nevšímavě a občas i bez posádky. Ta ho však nakonec vždycky dohnala. Víte, jak se sjíždí první splav bez muže přes palubu? Že nevíte? Tak se zeptejte posádky plavidla barvy Lucky. Třeba vám to prozradí. Protože oni to ví. Fekální vůz vsetínských potápěčů měl dobře organizovaný servis. Co pod splavem odpadlo, hned přibyli na čerstvou díru. A ještě malou radu. Divan do vody nepatří. Napije se a pak se chová nepřístojně. A vy pak vypadáte, jako byste to neuměli. Kánoe s mužskou posádkou vsetínských vodáků se nazývala Poslední pomoc. Dobrá, ale nad následujícím snímkem už uvažuji pěknou řádku dní. Kdo a komu ji vlastně poskytoval?
Průbířský kámen všech plavidel. Nenápadný, ale zrádný první splav. Spojený vor Nevadsko-saharské plavební společnosti, reprezentující Sklounion a M-klub Valašské Mezříčí, zde perfektní plavbou dokázal, co znamená promyšlená konstrukce. Tady zazářili. Ale pozor, první vyhrání však to znáte. U čtvrtého splavu se již zdálo, že triumf bude zopakován. Ale pak to přišlo. Zrádné zpětné proudy. Nastal boj. Centimetr po centimetru, křik, stříkající voda, svaly napjaté jak tětily. Labilní povahy nenápadně opouštějí palubu. A pak jsem si ho všiml. Orel. Řekli mu, jsi motor lodí. Vesluj. A on vesloval. Podoben klikové hřídeli velkého motoru nažil svou rýžovou metlu do spěněných pln z pravidelností velkého Big Benu. Lidé na břehu křičeli nadšení. On neslyšel. Byl motor. On, orel. Konečně najeli na správnou vlnu. K cíli již nebylo daleko. Tam však přichystali pořadatelé prý kvůli zajištění bezpečnosti záchytné záchranné lano. Podle mne to byla promyšlená zlomyslnost. Neboť každý plavec, i kdyby unikl všem nástrahám náročné trati, byl tady podveden. Tak například zkušený námořník samotář Mikuš si to uháněl rovinou k cíli a přemýšlel, jak to tam dole zastaví. Vida záchranné lano zaradoval se a pevně se ho uchopil. Prudký proud mu podrazil v zápětí nohy, lodice podjela a napjatá zlomyslnost ho vymáchala ve vodě. Ostatním se pochopitelně nevedlo jinak. Rodinný vor rodiny Mocků byl vzorným příkladem důležitosti životních zkušeností. Syn s růžovými brýlemi svého mládí se lana chopil a dopadl podle toho. Otec ve věku, kdy začíná chápat, že všechno je jinak, poklekl a šťastně podplul. Tím vším se pochopitelně nesmírně bavilo shromáždění lidu u cíle, včetně hlasatele Tomáška, který situaci komentoval slovy. Nejsou to žádní výtahové, vědí, kam patří, do Bystřičky. Ne všichni byli stejného názoru. Poslechněme si však výpověď mírně otřeseného bydelníka turboštaflí. Já mám zlámanou levou kyču. Bylo to velmi těžké. Rozumíš, Honzíku? Ale plaval jsem s něčí vestou, asi s mojí a všem. Nicméně to není tak těžké. Zachránit. Mě nemohl nikdo zachránit. Já jsem se nechtěl nechat zachránit. Takže nedoplaval jsem. Je to nesmírně náročná trať. Nesmírně náročná. Tu mám kyču zlomenou. Nesvědomitý plavec. Jo. Do údolí se v závojích řídké mlhy vkrádal večer. Voda opadla, ale nadšení zůstalo. Všichni se sešli dole na louce u trati, kde svazarmovci z Bystřičky připravili opravdu chutné občerstvení. Hlasatel Tomášek se ke mně naklonil a zašeptal. Nějak mě škrábe v krku, to chce čajíček. Zalovil v kapse, vytáhl typizovanou láhev, zvrátil hlavu a nechal proudit kouřící tekutinu do ochraptělého hrdla. Úžasl jsem při té podívané a ostatní ti přímo skoprněli. Od ucha k uchu nesly se historky připomínající báje starých reků.
Bylo to perfektní, zařval jeden mostek, 7 lidí ve vodě. Bylo to vynikající, já mám sice krevní podlitiny od kotníku až po lokty, ovšem bylo to perfektní. Po vyhodnocení výsledků se ještě narychlo připravují ceny a píší diplomy a již hlasatel svolává k přidání cen závodníky, kteří se umístili na předních místech. Tedy na 3. místě na první valeskové majstrovství se umístilo, ne, že bychom sami chtěli nebo tak, ale skutečně bylo to družstvo koncernového podniku osvětlovacího Loskova a M klubu. Bylo to smíšené. Na místě 2. se umístilo plavidlo Růžový sen, Dušan Jurek a potom Čilářské Ležidici. A první místo? Jak řekl hlasatel, pro svou originalitu, obrovskou výdrž a smysl pro humor, Hrobař tým. Nikdo nedokázal tak upoutat jury a všechny lidi na tom startu jako právě oni vypouštěním duše z neboštíka. Symbolem dne se stal potápěč Jarda Král, který při odvážné pomoci kolegovi v krizové situaci strhl sebou do vody svůj drahý fotoaparát. To on zapálil oheň, který ukončil toto nevšední klání odvážných. A tečka, to byl onen výkřik, který se zařízl do tmy přicházející noci. Asi tak šťastný!